Dobrý den, já bych rád využil těch 10 minut, abych tady promluvil krátce o výzkumech soucitu se sebou, které spolu s kolegy mladými a kolegyněmi jsme realizovali v posledních letech a které některé ještě probíhají a zároveň které plánujeme. A ta krátká prezentace má být zároveň trošku i pozvánkou ke spolupráci pro ty z vás, které by to téma třeba zaujalo. Takže nejprve nějaká východiska. Já vlastně ten výzkum vzešel ze zkušenosti, kterou jsem načerpal během, dneska by se dalo říct, už dlouholeté psychoterapeutické praxe. Já jsem léta pracoval a pracuji stále s klienty v psychoterapii a začalo mi být nápadné časem, protože pracuji hodně s prožíváním, dostávám se jakoby k pocitům těch klientů, začalo mi být nápadné, že odhaluji u různých diagnostických kategorií stále tytéž takové ty jádrové problémy, pocity. Kolega Leslie Greenberg nebo Laco Timulák, oni to nazývají core pain, ty pocity. Já jsem si zvykl nazývat je termínem shame. Jo? Je to něco, co vlastně u depresí, úzkostí nebo poruch osobnosti, to jsou takové nejčastější diagnózy, se kterými se setkávám, ale i u mnoha dalších, vždycky tyhle ty pocity studu jsem nalezl. Co to je stud, nebudu teda detailně do toho úplně zabředat, ale asi by bylo dobré vymezit aspoň ten rozdíl mezi studem a vinou. Zatímco vina v té anglicky psané literatuře je vymezovaná jako pocit, který vzniká na základě nějakého selhání v nějaké dílčí záležitosti, že rozleju sklenici, tak se jako cítím nějaký nepříjemný pocit, že jsem to vymňouknul, a který se vztahuje k té konkrétní věci. Tak stud je něco, co zasahuje celou moji bytost. To je pocit, že jsem neschopný, nemožný, jo, méně cenný, ponížený, zasahuje celou osobnost. Leslie Greenberg, který mě také ovlivnil, někdy mluví o pocitech osamělosti nebo takového existenciálního strachu. V jiné literatuře, která mluví o studu, jsou všechny tyhle pocity spojovány do jednoho. Takže ten stud je něco, s čím se potkávám nápadně často. A zároveň jsem si samozřejmě kladl tu otázku, co je teda vlastně tím lékem, jak je to možné, že někteří lidé takovýhle pocity vůbec nemají, co je tím protilékem na ten stud, a tím jsem se dostal k něčemu, čemu se dneska říká soucit se sebou. Je to koncept poměrně nový pro přirovnání, samozřejmě má velmi blízko k něčemu, co třeba Rogers nebo Ellis nazývali bezpodmínečné sebepřijetí. Tady to je možná bráno víc trošku procesově, že akceptuju okamžik za okamžikem to, co se ve mně odehrává. Takže stud a soucit se sebou jsou jakési protipóly, stručně řečeno. To mě začalo zajímat a vytvořil jsem si nějaké svoje vlastní teorie. Tady vidíte nástin jedné z nich, že vlastně začalo mi připadat, to je vysloveně jako teoretický koncept, že člověk vždycky něco prožívá a v zásadě to, co prožívá, buď je schopen si nějak uvědomit a akceptovat, že prostě je to, jak to je. Potom to prožívání volně plyne, všechno je v pořádku a mám tady šipečku k duševnímu zdraví. A nebo nějakým způsobem to, co prožívá, se s tím pere, má k tomu nějakou averzi, odpor a ještě navíc si to potom vztahuje k tomu svému jako já v tom smyslu, že je se mnou asi něco špatně, když tohle to prožívám. Vzniká pocit studu a skrze potom různé obrané nebo copingové mechanismy si myslím, že to pak vede k vytvoření celé řady symptomů různých, které spadají pod různé diagnostické kategorie, ale vlastně se mi zdá, že vycházejí z podobného základu. Tohle je teorie, kterou jsem si tak jako vytvořil na základě praktických zkušeností, no a samozřejmě dneska je doba taková, že kdybych tohle někde jako někomu sdělil, tak by asi pokrčil rameny, tak jsem si říkal, dobře, tak je potřeba to nějak výzkumně prověřit. A tím se dostávám k těm výzkumům. Na začátku jsme museli s kolegy vlastně přeložit nejprve dotazníky, abychom to, co chceme sledovat, vůbec mohli nějak zachytit a měřit. Takže tady vidíte přehled, budu stručný.
řady dotazníků, které jsme už převedli, některé byly publikovány v odborných časopisech, třeba v Československé psychologii, některé jsou teprve v tom procesu recenzním, ale publikovány budou. A už tady se dostávám k první výzvě, protože zbývají ještě tři další dotazníky, které bychom rádi převedli, abychom prozkoumali všechny souvislosti, které nás zajímají, kdyby tady byl někdo, kdo hledá námět na třeba disertační nebo diplomovou práci, klidně se s námi spojte, rádi vám pomůžeme. Jo, to je výzva číslo jedna, převést nějaké dotazníky. Tak a pojďme dál. Další souvislosti, které jsem chtěl ověřit, že vlastně ty teoretické koncepty, ze kterých vycházím, předpokládají, že ten soucit se sebou je něco, co vzniká někde v raném dětství, v rané interakci mezi matkou a dítětem, asi ve stylu attachmentu, jo, že nějaká vřelost rodičů vlastně učí člověka, aby měl soucit sám se sebou, a naopak chlad rodičů vede k opaku. Tady ty obrázky to krátce nastínují. Maminka, soucit, všechno je v pořádku. Odmítání rodičů vede k opaku soucitu, pocitům studu a potom k tvorbě různých psychopatologických symptomů. Takže tohle jsem si chtěl prověřit. Zatím proběhly tři studie, které jsme nějak vyhodnotili ve stručnosti. Tady ty dotazníky vlevo, vidíte zkratky, právě sledovali tu vřelost rodičů, jsou to tři různé šetření, tady vidíte vždycky počet respondentů, který jsme vyšetřili, korelace kolem žádná celá tři. Přiznám se, že jsem čekal trochu víc, že ta korelace bude silnější, ale přesto i tyto středně silné korelace svědčí o tom, že teda statisticky významný vztah mezi zážitky vřelosti dětství a soucitem k sobě tam jsou. Takže to byla taková první vlna výzkumu. Taková, tady už máme zase další výzvu, ještě jsem nedávno objevil, kolega Šlepecký, myslím, přeložil do slovenštiny dotazník, který se týká maladaptivních schémat v dětství. Rádi bychom ještě udělali jednu studii maladaptivní schémata v dětství a soucit k sobě v dospělosti. Zase další téma, kdyby někdo chtěl, je vítán. A taková hlavní vlna studií, které teďka právě probíhají, je o tom, že vlastně chceme prověřit, jak jsou na tom se soucitem k sobě různé diagnostické skupiny ve srovnání se zdravými osobami. Vidíte, že už jsme teda nazbírali skupinu s úzkostnými poruchami pacientů, skupinu pacientů s depresivními poruchami, s poruchami osobnosti. Už máme skoro hotovou poruchy příjmu potravy a co bychom ještě, to máme teprve jako záměr, bychom chtěli ještě ověřit právě závislosti, takže uvidíme, jestli nám kolega Hrnějovský pomůže v tomhle směru. A tady máme ty první výsledky, jenom teda zase stručně, krabicový graf. Vidíte, že tady ta první skupina, to jsou ty zdravá srovnávací skupina, soucit se sebou je výrazně výš než u všech tří ostatních sledovaných skupin, které tady vidíte. Ten rozdíl, když se to převede na Cohenovo D, velikost rozdílu, tak je to mezi 1,5 a 2,1, což je prostě obrovský, skoro bych řekl až šokující rozdíl, který ukazuje, že teda mezi těmi klinickými skupinami tam ty rozdíly nejsou tak veliké, akorát ty hraniční jsou trošičku níž než úzkostní a depresivní, ale není to tolik. Ale ty zdraví jsou prostě radikálně na tom líp. No, takže zdraví jedinci mají vyšší soucit k sobě než všechny tyhle sledované skupiny. A u poruch příjmu potravy, to tady zatím nemám, tak se rýsuje podobný rozdíl v závislosti. Uvidíme, předpokládáme také, že bude podobný. Takže to je to, co zkoumáme. A pak je tady třetí etapa výzkumu, kterou rozjíždíme. A ta vlastně chce ověřovat soucit se sebou, jak vypadá v různých terapeutických přístupech před a po. Takže co zatím proběhlo, kolega Vích ověřil rozdíl soucitu se sebou před a po ve svém programu, který nazývá Relational Mindfulness Training, a to, co teďka dělám já s kolegy Hrabánkem a Langerem, tak ověřujeme, jak to bude vypadat se soucitem se sebou před a po holotropním dýchání. Tak to je trošku takový úlet, ale hledám zkrátka všechny možné možnosti, co všechno může ovlivnit soucit k sobě.
Myslím si, že holotropní dýchání by možná mohlo. Jo, děláme to jako předtím, bezprostředně potom a pak s nějakým odstupem, tak jak to bývá. Nicméně tady v tomto směru, protože předpokládáme, že vlastně soucit se sebou je právě nějaký klíčový transdiagnostický faktor, tak je volné pole působnosti, pokud někteří děláte výzkum psychoterapie a měříte různé parametry před a po. Budeme moc rádi, když zařadíte do své dotazníkové baterie i soucit se sebou. To je výzva číslo 3. Vidím, že už asi čas, no, čas se naplňuje, takže jsem to akorát stihnul celkem ve stresu trochu. Takže pokud vás to téma zaujalo, tak určitě doporučuji, mrkněte na můj webový nebo YouTubeový kanál Jan Benda na YouTube. Tam se dozvíte další podrobnosti v různých videích, které tam průběžně zveřejňuji, anebo na mých stránkách najdete různé podklady k věci. Děkuji za pozornost. Thank you.